shit. Jsem pro vás všechno. Máme záběr! Takže při úplném začátku pokládáme nohu nějak po kolena ne, pod. Bože. Nejdůležitější částí učit gainera je švih rukama, který vás hodí do té rotace, kterou potřebujete a díky který to vlastně celý trik ustáte. Stojíte. Ustáte. Všichni. Jo, tak pojď, je to ready, pojď. Davaj. Pojď. Dobrý. Lehce. Jo, asi tak, jo. Dobrý. Přeš. Vrni si, teď. Druhý pokus. Přišel debek. Jsem docela odvážný. Můžeš.